Pražská plynárenská distribuce provozuje vlastní plynárenskou síť. Pro své zákazníky a obchodní partnery zajišťuje bezpečnou distribuci zemního plynu. V rámci provozu a rozvoje distribuční soustavy zkoumají naši technici možnosti jejího rozšíření. Dbají na to, aby stavební činnosti na plynovodech a regulačních stanicích nepoškodily cizí majetek a nebyla ohrožena dodávka plynu. U nás to však není jen práce v kanceláři. Pravidelné cesty do terénu a kontrola dodržování správných postupů je nedílnou součástí práce našich techniků z realizace. Kompletní plynoměrové služby jsou v rukách našich zručných montérů, kteří řeší montáže plynoměrů všech typů a velikostí. Při své práci využívají moderní technologie a kvalitní nářadí. Pravidelná školení a certifikace hrazená naší společností jsou u všech pracovních pozic samozřejmostí. Staň se i ty naší novou posilou a rozvíjej s námi kritickou infrastrukturu hlavního města Prahy.